Teď se dozvíte, že grilování s touhle smečkou taky není žádná sranda. No nebo vlastně je. Příprava ohně a Pepova asistence. Snaží se zapálit uhlí. Pepa, pštros, stojí těsně nad grilem a fascinovaně sleduje plameny. Má pocit, že ty černé brikety jsou nějaká nová exotická semínka. Ve chvíli, kdy se otočíš pro podpalovač, Pepa bleskově klovne do rozžaveného uhlíku. Ale okamžitě zjistí, že to nebyl dobrý nápad. Začne běhat kolem grilu jako splašená helikoptéra a křídly zvedne takovej oblak popela, že si ve vteřině černý jako komeník. Strategický rozmístění smečky. Německý ovčák sedí přesně 2 metry od grilu, slina mu kape na trávu a hypnotizuje maso. Je to profík, čeká na chybu systému. Vlčák, ten u grilu není, on je v záloze. Sedí na střeše altánu a zhora mapuje situaci. On nečeká, až mi něco upadne. On je připravený na přepad ze vzduchu. A čivava? Ta je pod stolem a preventivně kouše do kotníku každého, kdo se přiblíží k talíři s klobásama a dělá u toho zvuk jako pokažený vysavač. Konečně se nese na stůl mísa s naloženým masem. V tu chvíli se zvedne Kavkazan. On nespěchá. On prostě dojde ke stolu a položí si tu svoji obří hlavu přímo vedle mísy. Stůl se pod váhou nebezpečně nakloní. On nežebrá, on tam prostě je, jen jako celní kontrola. Každý tvůj pohyb sleduje s výrazem: vole, fakt si myslíš, že tohle sníš beze mě? Pštros Pepa najednou uvidí na kraji stolu misku s hořčicí a rozhodne se ji ochutnat. Ve stejný moment vlčák se skočí z altánu přímo na stůl. Všichni leknutím nadskočí. Čivava se lekne vlčáka, vyletí spod stolu a zakousne se pštrosovi do nohy. Ten spanikaří, kopne dozadu, převrhne grill a v tu ránu je trávník plný polopečených stejků. Tady končí veškerá přátelství, nastává blesková válka. Ovčák v letu chytá krkovičku, vlčák zmizí v křovích s celým balením párků. Kavkazan se ani nehne, jen pomalu otevře tlamu a ta největší flákota, co spadla přímo před něj, do něj prostě vklouzne. A závěr. Ty stojíš uprostřed dýmu s prázdným tácem, kočka sedí na operadle, tvojí židle, kam se včas schovala před tím chaosem. Podívá se na tebe, na tu spálenou trávu a na pštrosa, který se snaží sežrat hořčici přímo z ubrusu a v tom tichu a zmaru to slyšíš. No a je to, vole. Maso je v trapu, zahrada hoří, ale hlavně, že ten pštros má žlutej zobák. Hlavně, že jsou všichni spokojení.